Takže tohle je ten nový zázrak na české dálnice, který platí od prosince. Je potřeba, aby to bylo zapojeno v zásuvce, aby nám to fungovalo. Počet náprav se nastaví jednoduše šipkou v pravém horním rohu. Tohle to je maximální nastavení pro maximální počet náprav. To znamená 5 a více. Zdar.